OK, pánové, vítejte u krásného videa, moment je Tonky Zakot, a dneska je pondělí, krásný den, a dneska tu máme další díl ze série Elena, Jotka Mobil, Lukáč Maňová, dejte odběr, a dneska se pokusíme utéct v modě extrém, a taky se pokusíme utéct autem, v minulé části jsme utekli dvěma, dneska utečím autem, dáme si play a krátky si běhme, všechno nastavíme, všechno znáte. Je tu mod extrém a dneska se pokusíme utéct autem verze Elonan. Není to Granny ani Mr. Meek, je to bohužel Elonan, i tak se to videjko uvidíte. Je tu Ladin, čekáme stále, pane boj, to bude těžký hardcore. Všechny věci najdeme a potom můžeme klidně utéct pryč autem, mod extrém, je to Elonan, je to Mníška a další postavy, které mu napřijdou. Je to ona, je tu ta druhá Mníška, je to Continiu, Back to Manu, všechno znáte, jde ta zbraň, moment, prosím, máme zbraň, snad to bude fungovat, máme kročit zbraň, moment, ne, co tuhle zbraň, co tuhle, pojď. Máme to snad, máme to dobrý, moment, diváci, moment, uvidíme, kde ta Mníška, kde ta Mníška, kde ta naše Víčka, Seznička, to nevím, to zjistíme, tři, dva, je na teraz. A jsem mrtvej, vynikající, Elonan jako robot, a se nás jsem mrtvej, máme 1510 coinů, i tak se to využije ty coiny, i tak se to využije. Je tu ten dvojka, snad to dáme, snad to dneska vyrejeme, tuhle horovku, teda jsme Elonan, modě extrém a utečeme taky autem, kde je ta zbraň? To je část ta zbraň, máme tuhle, flamenk, ok, nějaký planomet, nějaké věci, snad to dáme, Elonan, kde jsi? Evíčko, pojď sem, pojď. Pojď sem, kasa milovaná, kde jsi? Budeš mrtvá, ty potvorená, no pojď. Elonan, chytaj, a je mrtvá, na 60 sekund, 20 sekund je mrtvá, OK, to hoří, what the fuck is that, to hoří, pane bože, OK, ona je mrtvá na 20 sekund, to slabí, i tak to musím dát, i tak to musím dát, nemám vlastně ten zlý kej, smajkable, máme smajkable, na panové, snad to dáme, pokud nejde, tak to videjko si užijte. A na mém kanále Tonky Zak máte všechny díly ze Sleniny, spíš Elonan, jsou tam se 110 videí a více z Elonan playlistu. Snad to dáme, snad to preskumáme, moment, pažilko se použije. What the fuck, to černalo. OK, psátelé, to se nestalo. To se nestalo, to je fail, to se nestalo, pane bože, to se nestalo. Oh my god, znova, zase jako kretem udělat, zase znova, je tu resume, je tu jes, pane bože, já to dávám znovu jako kreten, to páčivo nešlo žít, bylo černé a proto to nešlo žít, to páčivo, fakt, velký problém, český Jarko, se dneska utečeme, modě extrém, autem, verze Elonan, snad to dáme všichni. Elonan, buď mrtvá na 20 sekund, pane bože, slabý, to nechci dělat, pojď sem, Elonan, pojď sem, Mníško, pojď. Ne, pane bože, ona je mrtvá, je to zapálilo, ona je mrtvá na 20 sekund, konečně je mrtvá, tahle Evička, Srtička, neboli Jeptiška, konečně je mrtvá a můžu konečně preskoumat lokace a získat konečně itemy, jako například ten Spikeable, páčivo a zacetí ten Yellow Cave, psáte se na to dáme, všechno dáte, dáme si dokumenti timelapse. Jak to, že není mrtvá? Jak to, že není mrtvá? To nechápu. Ona není mrtvá, to nechápu. Tady se zpívám jen tak na flex, nemůžu. A mezi tím je zabila ta Evička. Pane bože, to se nestalo. To se nestalo reálně. Chtěl jsem utéct autem, ale bohužel mi to nejde dneska utíkat autem. Pane bože, zase znovu jako kretem budu dělat tento proces. Pane bože, já to chci dneska ujet autem. Je tu Alex, tady zabijem tu Mníšku, Evičku, Sestričku, pane bože, vlasy mám všude, byl jsem voliče, všechno pohodě, všechno krásný, snad to dneska dáme, Tomkis, AKT, všechno znáte můj kanál, sleduj dál, všechno znáte moje ryčení, jak se zdá, kde ta zbraň, mám tuhle zbraň, snad to dáme, pokud nejde, tak to videjko si užijte, a na kanále Tomkis, tak máte 110 videí, jste to úžasné, skvělé série, Elonan, Jenotka Mobil, je tam dvojka, i Mace, i taky tam Elonan Rus, sátelé, snad to dáme, momente drop, Evičko, ne, je tu den dvojka, a dneska se dáme peny, víte sami, jde mi konečně rozumět, a na kanále Tonky Zak máte video, jde mi konečně rozumět, na kanále Tonky Zak to videjko, kde ta zbraň, tu je ten flamenk, OK,
Na pánové, dneska je pondělí, to právě dneska, vy na to možná zítra, pátek, říkám předoče, než jenom znáte, je tu Sončiňu, kde ta věc, moment, pojď sem, Evíčko, pojď sem, pojď, a bum, jsem mrtvá, ty náno pitomá, jsem mrtvá, jsem skočil před do rány, páčilo, se pouje, získat s Michael, snad to dáme, snad to dneska ujedem autem, verze Elenán, kde ta Míška vezme do auta, a potom ujedem pryč, přátelé. Na to dáme s Mikey Blue. Yellow key. Máme yellow key. Konečně máme yellow key. Dobrá zpráva. Dobrá zpráva. Snad to dáme. Máme konečně yellow key. Dvínka už zpráva. Ona je mrtvá na 20 sekund. To slabý. Pane bože, nesekej se, ro. To černalo. OK. To černalo. Máme páčilo. Jako skorbal. Všude pohodě. Všude tma. Moment. Moment, moment, moment. Všude pohodě, všude krásný, všude tma, prostě umat extrém, snad to dáme, máme OK, máme spoustu věcí, itemů, vail, OK, je tu nail, ne vail, sorry váci, tu to špatně, je to nail, máme páčilo, dáme drop, toho nemůžu dávat tady, to lokaci nemůžu, ona je živá, ona už tady pobíhá po lokaci, jasně, to dáme, lokace, moment, snad to dáme, přátelé, i tak to videjko si užijte. A na kanál Tonky zamáte přes 1000 videí a více, jsou tam playlisty Elenán, Granny, moje songy T Twins, Lenina a další playlisty, snad to dáme, snad to preskumáme, mám tuhle věc, Budink, nějaké key, nějaké klíče máme, snad to dáme, moment, žiby. OK, a panové, jsem zpět, máme koleše, OK, snad to dáme, to back to menu, Sončiňu, pane bože, snad to dáme, jde to auto, ono tu je. Auto tu je, všechno v pohodě, moment, mám barvu, baby. Ne, to auto tu jelo, jsem schovaný, ne, ne, jsem mrtvej, pane bože, to auto jelo, to se měl počítat, natáčám se nějaký 10 minut, cože, dneska je fajn, mám tu the last day. Pane bože, to myslím vážně, tak prohraju lehko, mám pátý den, last race, na to dáme, pokud ne, i tak to videjko si uvidíte, já budu nasraný, jsem naštvaný, pane bože, ta moje tabule, Tomky zakrté moje tabule, pane bože. Na panové musím čekat na tu druhou Míšku, na přijede, dám tam barvu, na to vyloží, se schovám do bedny a všechno je pohodě a potom jdeme pryč, modě extrém, vek zelenán. Čekáme stále, mám pátý den, last day, snad utečeme, to se nestalo, to dneska fail, opravdu velký fail, to název dnešního videjka, největší fail, co se může stát, veze Elenán, máte název, změním, to se uvidí, čekáme stále, a nikam nič, moment, čekáme stále, velký problém, pane bože, na to není ta Míška, nebývá si všechno pohodě, všechno krásný, pane bože, chlupy jsou všude, byl jsem uliče, se cíhat, ty vlasy byly moc velká dlouhé, co to musel udělat, a už mám krátké vlasy, všechno pohodě, jde ta Míška. Je to auto, čekáme stále, pane bože, já to nechci vycíhávat, já nechci dávat žádný timelapse, to nechci dávat, ale bože, to musíme přátelé udělat, dáme si mega dojít timelapse. Napadáme jsem zpět, čekáme stále, nikam nič, tu není žádná Elenán, není tu žádné auto, čekáme stále, pomoc, prosím, já to nechci dělat znova, pane bože, čekáme stále, reálně, a nič, nic se prostě neděje, čekáme stále, a nikam nic, prostě čekáme stále, a nikam se neponeme dále, kvůli tomu, že tu není auto, není tu ta druhá Míška, pane bože, kde je to auto, tu musí být to auto, prosím, auto tu musí být, tyto části. Výborný, velká tma, ono vidí, výborný, velká tma, pane bože, velice velký problém, snad to dáme. Čekám tady přes minutu, reálně, a nikam nič, není tu žádné auto, není to Elenán, velký problém, špatný nápad to dělat, pane bože, nemám to nervy, pomoc, prosím, pomozte mi někdo, já to nechci rád, auto, a nikam nič, auto tu není. Pane bože, já se bojím reálně, já nevím, co kolem dělat to chvíli. Čekáme stále, jediné, co můžu dělat, jen čekat. Čekat stále, musím, bohužel, přátelé.
Pokud jsou to dorá, tam musím čekat, bojím se to, ale na to jde opravit. Je to auto, baby, moment. Máme to. Máme to. Ona se mi lekla, ona se mi lekla. Ne, to je fail. Ona se mi lekla, to je fail. Pane bože, ona se mi lekla, to je fail. To se nestalo reálně. Čekám tady 2 minuty na tu míšku, ale to se nestalo. I tak jsem prohrál. Pane bože, i tak jsem prohrál. To se nestalo, to je fail. Pane bože, to je fail. To se nestalo, jsem kam zabít. Pátý den, last day, no jo. Jsem mrtvej, výborný, úplně skvělý, jsem výborný, to se nestalo, to videjko je celý fail, pane bože, OK, to je za $5, nechci dávat, mě to jenom i tak jsem prohrál, jasně, stará ukázka, on je robot, OK, tam je sklepení, reálně, a prohrál jsem se, hotele, i tak to videjko si vidíte, a my se u dalšího dílu z této hry, ale na dnes zkusíme konečně jít autem, modě extrém, tak zatím přátelé, ahoj, čau čau, a je to bohužel další Game Over.